Zdravíme vás, dneska natáčíme videolog s Ondrou. Čau Ondro. Ahoj Slavku. Samozřejmě jsme se už viděli. Ondra se chystá na Olympia Amatér, s Ondrou spolupracujeme už rok, takže teď chceme zaútočit na trošku vyšší soutěž, uvidíme, co z toho vznikne. Dneska budeme cvičit prsa a ramena, bude to takový rychlý trénink, protože Ondra nepotřebuje vypadat jako kulturista, příprava fyzika je odlišná od přípravy kulturisty, to asi víte. Takže sledujte. No a co používáme před tréninkem? Před tréninkem, hodinku před tréninkem dáváme BCAčka, pak 20 minut před tréninkem kofein a během tréninku vám doporučím Instant Amino. Jsou vynikající v tom, že obsahuje glutamin a hlavně arginin. Samozřejmě i BCAčka, to znamená, že během tréninku budeme napumpovaní a líp se zregenerujeme. Tak. Na zdraví. To roste. Tak jo, jdem na to. Teď budeme cvičit prsa a ramena, super série, to znamená, že pojedeme první cvik šikma, lavička 45 stupňů, to je na horní část prsou a hned rozpašky na boční stranu ramenou. Pojedeme 3 série, počty opakování se líší podle toho, jakou používáme zátěž. Druhý cvik bude tlaky na stroji, opět bude horní část prsou, jelikož zaostává jak u mě, tak u Ondry. A druhý cvik bude tlaky na ramena. Ano, s 3 sériema budeme cvičit rozpašky na šikmy lavičce a zároveň hned pojedeme ramena v předklonu, to znamená zadní strana deltového svalu.
Takže trénink je za náma, Ondra se chystá, jak jsem již zmínil, na soutěž, takže Ondro, řekni mi, jaký byl trénink a jaký používáš zátěže, jak se stravuješ, prostě jak žiješ teď, jak se cítíš? Otázek najednou, tak jsem těsně před soutěží, nebo ne těsně, ale zkrátka forma už je skoro soutěží, takže se nedá říct, že bych se mohl cítit dobře vůbec. Tréninky jsou vždycky jako perfektní. Když přijedu do Prahy, tak je to něčím jiném, než když trénuju sám se Slávkem, to je prostě paráda, tak jak prostě na videu baví mě to. Samozřejmě. Zátěže už jdou prostě bokem, nějaké velké zátěže, bojíme se zranění, už potřebujeme, hlavně nepotřebujeme objemy, potřebujeme tam kvalitu, že procítit, protáhnout to pěkně. Takže je to z toho důvodu, že pokud bychom používali strašně těžké zátěže, jednak může přijít zranění. Po druhé, Ondra startuje v kategorii Men's Physique, což tam není nutné, nebo spíš dokonce nevhodné mít velkou žilnatost, vyrysovanost a objemy. Spíš je to o kráse těla, takže proto Ondra používá více opakování, super série a žádný brutální zátěže. Ondro, za jak dlouho máš soutěž? Takže soutěž Olympie, kde chystáme vrchol formy, je 10.6. nebo 10.6. Nicméně, kdo sleduje trošku, tak ví, že forma už je v tuto chvíli 90%. Dobrá, dá se říct, že dobrá. Takže je dost možné, že se objeví na nějaké soutěži už dřív a dost možná to bude Diamond Cup v Žilině, který se koná 25. čili to je ode dneška je to 7 dní, si dobře počítám. Jo, je to za chviličku, to byl můj vymysl, v podstatě Ondra směřoval to, nebo chtěl na Olympii, na což jsem mu navrhnul, aby jsme to zkusili na Diamond Cupu. To znamená, že tam nebude až ta vrcholní forma, přesto samozřejmě jakoby chystáme se i tam. Chceme tam jet, aby vyzkoušeli jsme ať barvu, pozování, plavky. Taková generálka. Prostě taková generálka, aby jsme přijeli na tu Olympii opravdu nachystaní a odstranili všechny chyby. Trénink je za náma, sledujte nás, fanděte Ondrovi a věřím, že to dopadne velmi dobře, protože Ondra je opravdový fyzik, drží tu dietu tvrdě, cvičí skvěle a poslouchá. A když tohle všechno zapadá do sebe, tak ten výsledek musí prostě přijít. Ondro, děkuji za trénink Já. a uvidíme se v dalším videologu. Hezký den. Čau.